Ahoj, vítám tě u prvního videa z Japonska. My jsme sem právě dorazili po asi 28 hodinové cestě. Máme tady 4 plné dodávky lidí, je nás dohromady asi 36. Nejsou tady ani všichni ještě. A my jsme právě teďka vyrazili s klukama. Čau kluci. My jsme s klukama vyrazili si nakoupit do obchodu a půjdeme se nejspíš podívat do piví. Ukážu vám nějaký první den tady, jak to tady vypadá, co tady budeme dělat a tak. Takže budu vám teďka dost intenzivně točit videa z Japonska. Kluci v Česku jsou nachystaní, 4, co stříhají vlogy, takže budeme vydávat vlog za vlogem. A dva takové poznatky, které mě mega baví. Je tady všude brutálně čisto a všichni jsou tu strašně hodní. Já vám potom asi ukážu v nějakém dalším videu ještě obchod. Každopádně v každém obchodě je bankomat, čistá krásná toaleta, mega příjemný personál. Dá se tu koupit studené pitička nebo teplé pitička. Je tu jakoby, tak jak je lednice u nás, tak je i na teplo. Já vám to půjdu ukázat lehce. Ať to vidíte. No, tady to je takový regál, kde je jenom teplé pitičko, všechno je krásně urovnané. Tam jsou předvařené jídla, které si můžete koupit a nechat si je ohřát u kasy. Stojí to zhruba 70 korun a je to mega dobré. Jo, jsou tam různé nudle a takové věci. Tady tohle všecko je krásně teploučké, tady jsme to rozvrtali my, jinak je to vždycky pěkně krásně urovnané. Tady jsou studené věci, tady jsou různé typy nudlí a takovéhle nějaké typické klasické japonské jídla. Tady máme energy drinky, monstřičky. Těch je tu spousta, nejsou to klasické politrovky, jak jsme zvyklí u nás, ale je to takováhle malá plechovka. Nevidím tady mililitry teďka. Nevím, je tak 350, asi 355. Na to, že tady je regál s energy drinkama a spousta sladkostí a ledových čajů. Ledové čaje jsou tu brutálně populární a je tu vždycky strašně moc na výběr. Já nejčastěji piju tenhle. Je takový sladoučký, koupil jsem se v teplé verzi a k tomu jsem si koupil takovéhle bulky, které jsou takové palačinky s takovým dobrým krémem strašně. Takže vítejte v Japonsku a jedeme dál. Dneska nás čeká první den v Japonsku, na který se koukneme všichni společně. Pokud chceš ještě víc kontentu, připravili jsme si pro tebe nově i Hero Hero, na kterém najdeš spoustu backstageových videí, spoustu videí, které nikde nevyšly. Budeme tam dělat spoustu giveawayů o nářadí Aha Profi, o Monstry, o kody na Xbox a spoustu dalších věcí. Navíc tam pro tebe připravíme i livestreamy, které budou exkluzivně na Hero Hero. Protože když se připojíme na livestream, je vás tam vždycky tolik, že si nestihnu zahrát za všema. Takže na Hero Hero budou livestreamy, tak aby se mohli v klidu všichni spolu zajezdit. Budeme tam mít pro tebe připravené i auta, které máme v reálném životě. Tak budou připravené i ve hře a budou tam naše vlastní mapy a spousta dalšího. Takže pokud chceš, naběhy na Hero Hero a vidíme se tam. Tak, my už jsme v Tokiu, nejeli jsme ještě ani na hotel, ani se najíst. Jsme tady teďka uprostřed ulice, protože jsme vyrazili za klukama. Rusie je znáte, byl na Librosu driftovat, je to jeden z jezdců Drift Masters, jezdí po Drift Games a tady mají garáž. Je taková jednoduchá kostka s roletama jenom, nahoře mají nějaký byt a věci a jsou to prostě takové 3 sprosté rolety, uvnitř mají 2 auta, mají tady teďka tuhle krásnou S15 a tam swapujou do Miaty Uzeto. Jsou tu kluci z Night Ride a takhle to tu vypadá. Tohle je taková typická japonská garáž. Nějaké sedačky, nářadí, helmy, volanty a takhle je to celé otevřené. Tady je Skyline v sedanu. Možná si všimnete potom, že tady strašně vládne bílé auta brutálním způsobem a těch je tu fakt hodně. Tohle S15 mě strašně baví. Tady je S13 a vzadu za budovou je ještě přístřešek a tady jsou 2 další krásné S13. Tady jedna. Tady je druhá. A tady je ještě PS13. Samozřejmě kluci to mají spoustu bodykitů, spoustu věcí a tak. Nebude jim tady šmátrat úplně a sledovat to do detailu. To se nedělá, ale chtěl jsem vám ukázat, jak tady vypadá taková jedna z typických japonských garáží. Takže tady mají kluci pod přístřeškem auta a tady přímo u ulice, u hlavní, mají takhle vystavené auta. Strašně cool to je, totálně se mi to líbí. Hlavně tady v Japonsku je všude strašně čisto a je to vlastně úplně přirozené, že to tam je tak otevřené a je to vlastně takové jako fajn. Kluci samozřejmě tady se kochají a zkoumají, takže tady máte takový pohled na klasickou japonskou garáž. A ještě jsme se měli šanci dostat přímo tady ke klukům a za Rusejem a za ostatníma k ním do garáže kouknout. Za mě super začátek celého tripu a jsem rád, že kluci jsou úplně nadšení.
Tak, my jsme kluky dneska ještě vytáhli do Up Garage, to je takový jeden z, podle mě, z největších zážitků, protože to mají všichni, ahoj, protože to mají všichni hrozně jako vyfejmované, ale tím, že je to hodně vyfejmované, tak už je to takové, že tady nenajdete tolik věcí, kolik potřebujete. Tady mám nějaké kola vystavené. Oh! Moc pěkné VSKF, teda VSKF, worky, pardon. Tady máme podvozky, všechno jsou to použité věci, takže to tu někdo, jakoby de facto dejme tomu bazar. Tady máme pár volantů, ale že byste to vyloženě našli jako nardy, tak se stane sem tam jako zřídka hodně. Už to není takové, že byste jich tady našli hromady, kluci jak to kukujou. Tady jsou sedačky nějaké. A však můžeš jít dovést domů? Viděl jsi, že jsme vezli. To je krásné. My jsme byli přímo v Rekaru se kouknout, možná tam pojedeme i. A tam mají kam obrovitanskou stěnu sedaček. A to tak vole, na něho lepší. Ne, já bych chtěl tuto. Jako do Audiny? To je fajn, Karbo. Jak do Audiny? Jinak tohle jsou všechno použité... Co? On už není Audi nás. Aha, pardon. Jinak tohle jsou všechno použité věci, to znamená, tady to někdo, kluci, jakoby to je bazar de facto. Je to není tu, je tu jenom sem tam něco nového, ale všechny tyhle věci jsou použité. Tady jsou nějaké masky, světla. Tady jsou na Skye? Říkám to správně, jo? Níž? Moskvěle noc. Jediné štěstí, že to je tak daleko od baraku. 15 000 jenů. A na Zetko tu jsou nějaké, Peťo? Koukáš? Zetkové jsou hodně levné. 11 000, to je nic. Tady máme nějaké brzdiče. Najdete tu opravdu všecko. Tady je úplně hromada výfuku. To znáte možná z minulého Japonska, kdy jsme vzali titanový výfuk, rozřezal se u Daigo Saita a dovezl se do Česka. Do Polska respektive. Tady jsou nějaké motorkové věci, motorkové výfuky, helmy a spousta kol. Těch upgaraží je strašně moc a některé jsou větší, některé jsou menší, některé jsou dvoupatrové, některé jednopatrové. A vyberete si tu prostě ze spousty věcí. Hlavně to není tak, že v každé upgaraži máte to samé, tím, že tam lidi dováží věci, tak je to často i jiné, jiný sortiment, jiné věci a tak. Peťo, ty říkáš, že si rád, že to není v Česku, že? To byl pruser. Je to toho moc. A to je maličký upgarage, jsou ještě dvoupatrové. Ale představíš, jak chceš něco postavit, že je do dodávky úplně ideál. Budem ještě do spousty upgaraží a uvidíš, že každá je jiná. Já jsem to zrovna říkal do videa. Takže my jdeme vybírat, koukat a vidíme se za chvilku na papání. Tak, já vás zdravím u nás na ubytku. Máme tady takhle dva obrovitanské byty, je to až tam dozadu. Máme takhle pokojíčky. A tady nás spí 2, 4, 6, 8, 10, asi 12 nebo 14. A pak opatro níž, vám to ukážu. Tam je potom další byt, tam spí další parta. A takhle to vypadá tady venku. Dár? Možná jste si všimli na videu, že tady je fakt brutálně všude čisto a že to si myslím, že neuvěřitelné. A tady teďka budeme zhruba 4 dny a potom pojedeme na Episu. Takže můžete se těšit na nějaký další vlog z nějakého dalšího zážitku. Uvidíme, jestli to bude Daikoku, nebo pojedeme na motokáry, nebo se budeme podívat na nějaký jiný sraz. A nebo co nás všechno čeká. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Kluci, jak se vám líbil první den v Tokiu? Bylo to náročné, že? Ale už jsme unavkáni a jdeme spinkat. My jsme cestovali kolik, 28 hodin? Jo, 28 hodin letadlem, s tím, že jsme si 4-5 hodin autem ještě a pak tady ještě tak další 2-3 hodiny autem. Jo, a na letišti jsme byli další 6 hodin, 5-6 hodin. Byl to hodně náročný výlet, ale jsme tady a všechno teprve začíná, takže vidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky a zatím čau.